Parčík před obchodním centrem Aupark nyní zdobí besta zasvěcená paravýsadku Barium a odbojové organizaci Velký Josef. Slavnostně byla odhalena za účasti významných hostů. Besta stvárňuje velitele paravýsadku nadporučíka Josefa Šanderu, zvaného Velký Josef. Český dezan z Velké Británie byl vysazen do prostoru Vysoké nad Labem a záhy se stal jedním z nejúspěšnějších výsadků na našem území. Na slavnostní akci promluvila také Věra Nývltová, poslední žijící odbojářka spjatá právě s dezantem Barium. Její rodina totiž členy výsadku v roce 1944 statečně ukrývala. Tímto památníkem si konečně po 72 letech můžeme připomenout jeden z nejúspěšnějších paravýsadků do protektorátu. Přestože o nich gestapo od samého začátku vědělo, díky statečnosti a obětavosti několika desítek hradeckých rodin se téměř v 7 měsících pohybovali po Hradci Králové volně a svobodně a posléze i po východních Čechách díky pohostinnosti rodiny Žabkových, kam se uchýlili po velkém zatýkání. Sobotní vzpomínkové odhalení pomníku nebylo jen připomenutí si trojice výsadkářů, ale i mnohdy tragických příběhů obyčejných lidí. Ti pod hrozbou jisté smrti s Josefem Šanderou, Josefem Žižkou a Tomášem Bíčkem nezištně spolupracovali.